Tak Míro, nejenom tréninky, ale už i zápas za Kladno máš za sebou, tak jaký jsou prvotní pocity v novém týmu? Tak prvotní pocity jsou super, já jsem rád, že tady můžu být a škoda, že jsme v Olomouci neudělali nějaký bod, no. Zbytečnýma faulama jsme se tam sami dostali dolů, ale při nám je nový zápas Plzně a tam budeme chtít vyhrát určitě. Ty do toho zápasu si skočil hodně narychle, jestli jsi měl jeden trénink předtím, tak jak to bylo pro tebe těžký se sehrát takhle hned rychle s novejma spoluhráčema jít do zápasu? Tak pár tréninků jsme si s klukama dali, něco jsme si řekli a myslím si, že tam bylo úplně špatný, no. Škoda, že měli jsme docela tlak, takže škoda, že jsme dali nějakýho góla, ale připravený myslím si jsem byl, cítil jsem se ani špatně tolik, takže v pohodě úplně. Jaký to je zase se adaptovat na extraligu z první ligy? Je to znatelný rozdíl z tvýho pohledu? Tak je to veliký rozdíl, musím říct, že jsem nevěděl, co od toho mám úplně čekat, jak od té první ligy, tak teď od té extraligy, ale tu extraligu už jsem hrál, takže to pro mě bylo určitě jednodušší se adaptovat než na první ligu. No. Ty jsi dvakrát skončil vlastně třetí v klubovém bodování v Plzni. Ty sezóny byly hodně zdařilý. Čím si to vysvětluješ, že se ti takhle povedlo a třeba čím by to šlo zase navázat na tyhle ty výkony a tyhle ty produktivní čísla? Tak jednoznačně si myslím, že to je určitě zdravotní stránka. Myslím si, že ty sezóny, kdy jsem byl produktivní, jsem byl zdravý, neměl jsem žádný zdravotní problémy, což teď nemám taky, takže není určitě žádná výmluva a doufám, že na to navážu, no, tady. A měl jsi tady nějaký kamarády v kabině, už nebo znal jsi tady někoho, nebo jsi přicházel úplně do jiného prostředí a už ses nějak adaptoval? Ne, tak pár kluků jsem tady určitě znal, jak z mládežnických třeba reprezentací, nebo jsme spolu hráli od mládeže vlastně proti sobě, takže nějak tak jsme se znali a takže do úplně neznámého prostředí jsem určitě nepřišel. No.